Vylekaný, vyhladovělý, s klišťaty v srsti, ale živý a zdravý. Opičí dobrodruh, který 6 dní zaměstnával ošetřovatele, mátl loveckého psa i strážníky, skákal po lešení a bavil veřejnost je zpátky v kleci. Tam, kde nepomohly velké manévry, stačila malá lest. Dželada seděla na plotě, tady jsem mu nachystal krmení, takže on na to pěkně viděl. Schoval jsem se tamhle naproti za ty okna. Dželada vešla dovnitř, tak jsem zase oběhl, tady ty dveře jsem zavřel. A byla doma. Hejko se nakonec chytil do pasti tady. Zalíbilo se mu ve stáji svých afrických kamarádů pštrosů. Svoji roli hrálo i to, že prudce poklesla teplota, čili jako projevila se tam určitě i únava. Tuláckou výpravu tak ukončili ošetřovatelé přesnou narkotizační střelou. Uspaný Hejko pak putoval na stůl veterináře, který zjistil, že král útěků ztratil 2 kila. Určitý pocit nedosycenosti musel samozřejmě s ním trpět. Přijímal asi jenom to, co dali zahrádky a sady, takže určitě teďka se bude těšit na zlepšení krmné dávky. Až se Hejko vyspí, bude ho čekat svačinka a několikadenní domácí vězení. Opičák tak bude mít čas pitovat svědomí. Ošetřovatelé se totiž tuláka za jeho neposlušnost chtějí zbavit a poslat Hejka do jiné zoo. Iva Gambová, Česká televize.